Já bych taky chtěl zkusit žít nějaký čas někde úplně jinde. A kde, když ne tady? Nevím, to je úplně jedno. Prostě zkusit začít žít někde jinde a ne se automaticky zaprdět. Jo, to je nářez. Rammstein. Auto na vodu, teplo ze zimy, city v pilulkách, tohle budem jedno ráno mít. Mám 100 důvodů, nic se nedivit, mám tě plnou hlavu, plný byt. Mám chuť žít jako kaskadér, být láskou, co je fér, tak se mi nesmíj. Tak jdem. Jako teď? Snídaní, dubenátek a pak dál. Kamkoliv. To přece nejde. Proč? Já musím být zítra v Praze a musím vyřídit nějaký věci v cestovce a ještě jiný věci.